Věděli jste, že 90% lidí, kteří se hlásí na pozice s angličtinou, má však s jazykem obrovský problém? Měli by na tom zapracovat všechny generace, nejen starší, ale i mladší, učitelé i žáci. Yes, I do! V programu Moravskoslezského kraje na zlepšení výuky angličtiny Yes, I do je zapojeno 8 středních škol. Program realizuje krajské zařízení pro další vzdělávání pedagogických pracovníků a informační centrum Nový Jičín ve spolupráci s Open Agency. Yes, I do! Propojujeme angličtinu se znalostmi odborných, technických i jiných předmětů. Žáci vědí, že nové znalosti a dovednosti využijí v budoucím studiu a práci. Yes, I do! Do výuky angličtiny integrujeme moderní technologie tak, aby žáci lépe a bez obav mluvili anglicky. I učitelé se učí navzájem díky tandemové výuce a sdílení zkušeností. Do programu Yes, I do se ve školním roce 2019-2020 zapojilo 156 žáků a 40 učitelů ze středních škol v Moravskoslezském kraji, které postupně zavádějí výuku odborných předmětů částečně v angličtině. Přidejte se k nám. Yes! Join us. I follow us. Do. Yes, I do.